zajímá, co bude následovat. Připomeneme si dřívější letní podvečery, kdy se nad Rybnou od kotrlů nesl hlas trubky a lidé se zastavovali a naslouchali. Občas někde zazněla harmonika, ozýval se zpěv. Dnes nám to připomenou harmonikáři, pánové Roušar a Trnka. Čas a mě zbyl jenom za štědrý den. Díval kuláček, podíval do naší vesnice. Lásku mě v srdečku nosíval a z růží květice to šláme nevako. Že jsem zlobil, kam jsem jí zatoulal, snad mě nemiloval, kdož to ví. Tancovat oči se jí zadívám, vesele si zaspívám, protože má hezké modré oči, tak jí svoje srdce dám. Co to v uši zní? Dnes nepůjdu spát, ty se budeš ptát, proč už k vám nechodí, srdce tvé nehoudí, nebo jen jsem sám, kamarády mám, měl si tam tu muziku. Nebo nejsem sám, mám na rádi mám, jeden host, tak pod tímto dáváme prostor. Ježiši, vás tady je. Víc než když jsi si to zkoušela doma. Sama doma. Kdybych se jako klepala, věřte, že je to součástí mého jedinečného projevu. Takže, dobrý den, vážení dámy a pánové. Dovolte mi, abych takhle využila prostor pro hosty. Oficiální program totiž podléhá i zde nelítostné cenzuře. No, jako dneska všude. Víte, člověk má strach říct pravdu. Z těchto zcela zjevných důvodů jsem se neobtěžovala někomu o svém vystoupení říct, pa ani o jeho obsahu. Jsem smířená s následky a počítám, že za 5 let už se tady neuvidíme. Možná už ani zítra. Ráda bych vám přiblížila to, jak to tady v Rybnej chodí. Ale než začnu, musím říct i pár slov o sobě a o své povedené rybenské rodince. Kdybych vás nudila, zkuste to na sobě nedat znát. Tamhle někde sedí můj manžel. Má u sebe stejný text jako já a zvýraznila jsem mu tam nějaké pasáže, aby až je přečtu, se jako začal hodně smát. Tak se klidně přidejte. A já doufám,
že to pochopil dobře a nebude se mi tu hyhňat i do vážných částí. Asi tak. Ráda bych vám přiblížila to, jak to tady v Rybnej chodí. Ale než... Jo, to už jsem říkala. Jmenuji se Eva. Jsem naplavenina. Ale to mě nevadí. To je totiž zde, v naší obci mezi kopci, kde kdo. Že, paní starostko? Víte? Paní starostka je moje tchyně. A taky náplava. Vzala jsem si na tajňačku jejího syna. A dodnes mi je vděčná, že už ho nemá doma. Všichni víte proč. Máme se rády s topkyní a máme spolu hezký vztah. Jednou se mi dala k svátku levnější bonboniér. Z krabice kostkového cukru měla radost, i přesto, že nesladí. Taky se hodně smála. Letos ho pro velký úspěch dostala ke dně matek znova. A taky lahev kořálky. Pačtu jako zarytý abstinent dokáže patřičně ocenit. Už se tak nesmála. Ale smál se Eda, tchán. Původem jsem také z malé dědiny, ale od roku života jsem žila v České Třebové, tedy ve městě. Možná skoro velkoměstě. A na ten všude přítomný ruch jsem byla zvyklá. Při prvních občasných návštěvách tu v rybenské džungli jsem se snažila vytěžit maximum z možností mě nabízených. Kdysi při jedné seanci v altánu s fakt těžkou kocovinou na zádech jsem vybídla švagrovou, abychom se třásli opice ze zad bazénu. Plavky byly pro naše momentální rozpoložení daleko, tak jsme šli bez. Kochám se pohledem na pole, lesy, louky. Jaká to je krása. Nikde nikdo a my si můžeme užívat na samotě u lesa. Stoupnu si, vodu mám po pás, roztáhnu ruce a z plná hrdla zakřičím. Chce tady někdo vidět moje kozy? Jsem byla ještě mladší. A zpoza štůsu dřeva vyšel postarší pán s batůškem se slovy. Já jsem se teda původně chtěl jen zeptat na cestu do Boru. Pochopila, že pustá není zas tak pustá. Manžel trval na vybudování domu zde, v divočině. Jako na rovinu, byl to tvrdý boj, kdo z koho. Nerovný zápas plný faulů, lží a nátlaků. Vydírání ani výhrušky nepomáhaly. Byla jsem zoufalá a na psychickém dně, možná ještě níž. Bohužel jsem podlehla. Zabrala cena pozemku a případná finanční odměna za každé narozené dítě, které bude mít punc rybeňák. Co vám budu povídat? Děti jsem poctivě vlastními silami slehla 3 a peníze jsem neviděla ani za jednu. A poslední věc, co bych vám chtěla o sobě prozradit. Jsem asociál. Nemám ráda velká seskupení lidí, nemám ráda hromadné akce, nečekané návštěvy, velké rodinné oslavy a davy lidí. Proto jsme letos byli na dovolené v autokempu Merkur v Pasohlávkách, což je asi největší a nejnavštěvovanější kemp v České republice. Peklo pro asociály. Bytostně se děsím vystupování před lidma, hraní scének a přednášení projevů. A proto tu stojím. Musím překročit svoji komfortní zónu, abych vám prostě jako fakt nezaujatě řekla, jak to tady pár měsíců před rodákama funguje. Když to neudělám já, tak to tady neudělá nikdo. Jako jde to ale dřeně, víme proč. Na výstavě na obecním úřadě se můžete dočíst, že historicky byl ustanoven rodácký organizační výbor. Jako logický. Dotázala jsem se tedy nejvyššího místního orgánu, té tchyně, jak to, že není letos organizační rodácký výbor. Není. V roce 2002 se ho zrušilo. Výbor byl prej k prvý. Musím uznat, že tato změna rodácké organizace rozhodně prospěla.
protože ten chaos, co tu dva měsíce vládne, a totální panika posledních 14 dnů, pro poslední týden už se nenašla vhodný slušný výraz. Tu situaci tu tady prostě zvládne jen pár otrlých jedinců. Dezinformace a fake news se tu šířily rychleji než na sociálních sítích. Rozeslali se pozvánky s programem a 14 dní před akcí se zjistilo, že vlastně ta kapela Sue ze světa není potvrzená a moc se jim to nehodí a že vlastně nejspíš nepřijedou. Mimochodem, pivo taky málem nebylo, protože když mi v pondělí ráno pán volal, že mi veze pivo, tak jsem mu prostě řekla, že to je omyl, že já jsem si žádný pivo neobjednala. Naštěstí byl pán urputný a po delším hovoru jsme si vysvětlili, že je to na SDH pustá rybná, akorát mi to nikdo neřekl. Další věc je rybenský čas. To je fakt bizar. Do toho spadnete ani nevíte jak. Brigáda, schůze, trénink, vše jede s půlhodinovým zpožděním. U nás doma trénovali poctivě mužoreti. Manžel. Je běžně hodně štědrej, ale hned během první zkoušky se vypila celá jeho pasa 12 richtáře. A to už nedal. Zavelel na střídání alkoholových cateringových služeb, protože to jinak neutáhne. Elektrika, děti, všechno se zdražuje, ty cigára taky něco stojí, že jo? No ale to chci říct k tomu času, to všichni vědějí. Jen přijel nacvičovat mladý Bohouš. On není úplně místní, jako prej lufťák, ale má to tady docela rád kluk. A přijel jako fakt přesně. V šoku jsme nastavili hranice, že rybenský čas, ať se děje, co se děje, vždycky o půl hodiny díl prostě. Pochopil. Ale pak se do party přidal Aleš z dětka. A přes polní mu to už nevysvětlíš. Jezdil furt na čas a všichni dupal, že jeho čas je drahý. Jako Aleši. Nemusíš to pochopit, stačí to jen přijmout. Ale on je včela. Pak jsem byla účastná ještě jedné akci. Dostalo se ke mně, že tchýně píchá na obci. A že by potřebovala pomoc. Tak jako hele, Martin pohlídá děti a já to půjdu mrknout. A já to půjdu mrknout, jestli se ničemu novému nepřiučím. I když si teda myslím, že se třema dětma a manželem mám náboje už skoro vystřílený. Ani jsem nevěděla, kolik nás tam bude, ale tušila jsem, že účast na rodáckých schůzích není nikterak závratná. Ono víte jak, i nás tu málo. Já jako asociál si teda nestěžuju. Ale tchýně furt schání každý kusanec a chlubí se, když se jí někdo upíše k trvalýmu pobytu. No ale ve finále jsem s ní píchala sama. 3 odpoledne, fakt skoro až do večera, náročně. A musím dodat, že ona pak ještě píchala celou svoji celozávodní dovolenou téměř nepřetržitě. Ale uznejte, když jsem na to dneska koukala, tak má ty fotky fakt rovně a pevně napíchaný. Ale to z premiérově, to po ní ani Bohouš nepřepíchával. Asi dost spokojené. A aby nedošlo k mailce, spolu jsem je píchat taky neviděla. Smysl místních schůzí je pro mě též něco nadpozemsky tajuplného. Rodácká schůze, pak je hasičská schůze, následně mají schůzy a zkoušení mužoreti. Jako je to pestrý. Akorát na těch schůzích jsou pořád jedni a ti samí lidi. Tady je každý mužoret hasič, každý hasič je zároveň organizátor. Ale ptám se sama sebe, kde jsou myslivci? Je nás tu málo. Každý z toho mála má svoji rodinu, svoji práci, svoje starosti, svoje radosti a nyní i minimálně 6 angažmá v programu. Mně osobně už totálně selhala operační paměť a jakmile jsem ráno otevřela oči, tak už v tu chvíli jsem měla přetížený hardware. A bohužel nás tady bylo dutejch očividně víc. Tím vším vám chci ale říct, že na dnešním dnu se podílel každý, kdo chtěl a aspoň trochu mohl. Dobře, sem tam se použili donucovací prostředky, ale je to tvrdá, kvalitní, komplexní práce rybenských občanů, naplavenin, lufťáků a přespolních přátel. Přeji vám, ať si dnešní den užijete a bavíte se dle svých možností. Já si můžu oddechnout, že už jsem vám to ze sebe vykoktala a půjdu domů.